čem ti záleží nejvíc? Prachy. Nebo ženský. Život je jen otázka načasování. Potkáš správného člověka ve správný čas a tvůj život se otočí vzhůru nohama. Jestli jsem měl pro něco talent, tak to bylo načasování. Tak to jste se moc nepředved, pane detektive. Jak ty to s těma ženskýma dělá? Poslouchej mě. Vezmeš jen auto. Ano? Na ženskou si dovolíš. My můžeme zmatkovat. Teď mi někam daleko, kde nás nenajdou.